Pozdrav pán Bůh. Hele. Dobrý den. Bible? Ne. Kdo to je? Vypadá jako ten z dvoustovky. Jan Amos Komenský? Moment, já ho vygooglím. Učitel národů? Ó, jsem poctěn. Snad se mé sny o školách pro všechny děti naplnili? Sny o školách? Jo, jak jste šťastné děti. Všechny můžete chodit do školy. No, spíš musíme. No. Cože, bývá snad rákoskou? Ale to ne. Jistě ve škole také studujete klenot nejvzácnější. To je přece písmo svaté. Budiš Bohu chvála. Bible, písmo svaté? Zmizel? Kde je? Vidíš to? On ji tady nechal. Nechal nám tu vzkaz. A protože náš pán nařídil, aby se studovala písma svatá, odkazuji ti za dědictví Boží knihu Bibli svatou. Přijmej to tedy za svůj vlastní klenot, milá vlasti. A užívej toho k Boží slávě a k budování sebe v dobrém.